Ahoj, já jsem Ksero, vítám vás u dalšího videa. Tohle uh, tohleto video plánuju už docela jako dlouhou dobu a podle mě já jsem ho měl udělat už několik let zpátky. Nikdy jsem ho neudělal, ale řekl jsem si, že teďka nějak nastala pravá doba, uh, protože uh, nám bufli šede, šede Ačko. A v tomto videu si porovnáme všechny tři ruský desítkový metka, to znamená objekt 140, šede 2 Ačko. A T22. Uh, tu T22 tam zařazuju jenom proto, protože to je taky desítkový ruský metko, jinak bych asi porovnával jenom ty tech 3 desítky, proto to dělám tak, že tu 22 uh, si probereme až jako poslední s tím, že ale abych vás navnadil uh, na toto video prokoukat celý, tak ta bitva, ten replay, který vám ukážu s 22, bude z těch tří nejlepší a bude to fakt, fakt pěkná hra, takže doporučuji vydržet, vydržet uh, celý video, Ony budou... I ty bitvy s tou 140 a 62, docela pěkný. Tak, jak to uděláme? Řeknu pár slov o tom tanku, nějaké moje osobní poznatky k němu, ukážeme si bitvu, takhle to uděláme se všema třema a úplně na konci videa si vám nějak dle mýho subjektivního názoru, nikomu ten názor nenutím, je to můj názor, ale řeknu vám, jak já tyhle ty tři tanky rozlišuju podle zábavnosti nebo prostě podle výkonnosti a tak. Takže začneme 140. Z těchto těch tří tanků jsem, jsem byla to vlastně moje, moje, druhá desítka. A tím pádem já jsem zažil ještě starou 140 se 1750 HP, než dostala buff. Za tu dobu dostala několik změn, změnila si munice, dostávala, myslím, velký nerf věže. Samozřejmě si prošla, jako i dvojka nerfem goldů, to znamená, že 360 uh, Alfa a jenom 290 PN. Mm, dřív, dřív to bylo značně víc. Uh, každopádně 140. Je to skvělý dynamický metko, který má armor, který dokáže někdy bouncnout. Není to úplně 100%. Ta věž jde probít goldem a v celku v pohodě. Vrchní pád dokáže, když se uhlujete, uh, trošku pobamcovat. Uh, 6 stupňů deprese dělá. Uh, to znamená, že se s tím dá hrát docela pohodlně i přes různí horizonty. Ten tak je svižnej, Maximálka 55, je nejrychlejší z těch tří tanků. A není tak obratný, jako nebo kecám, je z těch tří tanků jako nejobratnější. A taky má, myslím, největší hodnoty kama, ale to nechci kecat, A myslím si, že jo. Jo, má i největší hodnoty kama, ale to je spíš jenom takový detail. Je to prostě úplně skvělý metko. Teď jsem lagla hra. Není sice tak dobrý jako Shred 2, dle mého názoru, protože Shred 2 má uh, lepší přesnost na děle, uh, má o stupeň víc deprese dělá a má mnohem lepší pancíř věže, ale 140 si pořád jako rád zahraju. Ukážeme si uh, bitvu se 140, kterou tady mám pro vás připravenou. Je to s Xerotátou v Četě, jako budou konec konců všechny tady ty tři hry, co vám dneska ukážu, protože byly nahrány během asi jedné hodiny právě, kdy jsem četoval s Xerotátou. a bude to na kanálu a uh, je, je to, jsou to full desítky full, de, full desítky je matchmaking, takže tady je spoustu HPček, který se dají pofarmit uh, jedeme, jedeme doprava uh, tady je vidět, jak Leopard je vhodl jako rychlejší než já, co se maximálky týče a zas tak, mi, zas tak moc mi neujížděl. Tady krásně uh, gun handling tý 140 se ukázal uh, na ránu do toho Leoparda a já jsem tady agresivně teknul roh, já jsem tady agresivně teknul roh, doufal jsem, že mě ten širém bounce, ne, což se bohužel nepovedlo, Nabyl jsem adrenalin, no a jelikož tenhle tank má v základu přes nebo ne v základu, ale uh, když máte vybavený, bez adrenalinu, uh, přes 3600 dpm s adrenalinem to naroste přes 4000, tak jsem, jsem tady zmostal to Sheridana, Uh, hrál jsem tady sidescrap, ta št, enemy šedeváčka mě bounce nulo a tady teď už budu agresivní. Dobnu toho leoparda, jak se do ta flanku, je tu šedé dvojku ze zad. Takže uh, št, dohraje. Uznávám, tady jsem si nechal dát zbytečně dvě rány, které jsem se nemusel nechat dát, ale když se koukám na skóre, tak vidím, že ta bitva, že ta bitva už uh, bude za nedlouho končit, že ty hápka doufám nebudu tolik potřebovat. Najdu si tady do téhle haldom pozice. Výhodou je tady ten keříček, to, že tady ten keříček a um, 140 má uh, dobrý kamo bonus, tak já tady celou dobu nesvítím, celou dobu tady nesvítím, což je úplně super, takže já tady mám úplně rány zadarmo. Uh, VKP je nepříjemný tak na probíjení, naštěstí, uh, on to hraje špatně, ukázal mi boky věže, takže goldama není problém. Tady opět přesnost toho děla se ukázala jako fajn uh, do kopulky e a uh, tady už z pozice v podstatě jenom doml sám ty heviny. Uh, takže zatím vidíte, že ta bitva trvá ani ne dvě minuty, už má 4000 damage a to je přesně to, v čem je ta 140 jako hlavní, uh, hlavně když se hraje v četě, což 40 dle mýho není moc tank na solo gameplay, to spíš ta šede dvojka, ale v četě třeba s druhým ruským metkem, tak furt to je úplně skvělá, skvělá kombinace, protože to prostě funguje. Uh, 5000 damage, uh, takhle lusknutím prstů za 2 minuty 20 uh, hry přesně. Mm, nebyl to vůbec žádný problém. Uh, byla vidět tady ta dynamika tý 140, jak se dá hrát, včetně agresivně někam najedete, sežerete flank a pak jenom pofarmíte nějaký, nějaký zbylý chudáky. Takže tohle to byla uh, 140. Mm, furt si myslím, dobrý tank. Ovšem pak je tu šede dvojka, která je prostě výrazně lepší. Dostala teďka v posledním peči. dostala buff věže na 240 mm. Myslím si, že možná, když se tady podívám na update 7.3, tak to tady bude i vypsaný. Šede dvojka. Uh, Mantlet Armor, což je tady to, byl z 215 na 250. Což... Uh, On se mi nezdál, je to velký bonus. Ta Shadow 2 šla probíjet takhle na ten mantlet kolem toho děla. Moc, moc lidí to neví, netrefuje se to úplně snadno, ale nablízko tak na to ta Shadow 2 trpěla. Uh, plus k tomuhle Buffu má co o silnější armor, uh, 140 má teda taky 240 na věži, ale 140 jde probít takhle jsem vedle toho děla a tady do kopule nebo tady vidíte na té 140 ten svár, tak přesně tady do těch míst nahoře jde kamkoliv probít. Co Shadow nemá, ta má tu věž jako výrazně silnější, ten vršek je tady autobound a vlastně jediný teďka spolehlivý místo na pene, pokud nemáte vysloveně nějakou brutálně vysokou hit co mají desítkový heviny nebo TDčka, tak jenom ta kopulka, která není vůbec jako snadná na trefení. Vrchní plát je teda slabší než u 140, ten tak je pomalejší, má maximálku jenom 50, pomalej se točí, na druhou stranu má o něco, dle mého názoru, lepší dělo, protože má přesnost o dost lepší. 275, 140 má 317. Opravdu s tím, když, to jsem ještě neřekl, 140 má z těch všech tří tanků nejlepší rozměřování za pohybu. Šedé dvojice se ten rozměřuje víc než 140, ale pokud fakt opravdu pokud jako doměříte, tak s tou šedou dvojkou nejde, nejde netrefit. Uh, což v kombinaci s tou silnou věží v praxi znamená, že se postavíte někam do halloweenu a mů můžete držet a střílet animácký heaveny klidně jako do weak trefovat je, proměňovat a oni vás budou mít do docela problémy probíjet. Tak mám opět vybavení na té šedé dvojce, můžete si ho pozastavit screenshotnout cokoliv a uh, vrneme se na replay s šedé dvoječkou které tři, tři, přesně tady, z kserodátu v Četě, který má širina na uh, námořní hranici. No a na této mapě se docela vybízí jet na mid, uh, spotnout nějaký tanky, využít přesnosti děla, pokusit se o nějaký vstupní rány. Uh, tady se nějak blbě vrtím, já mám od peče 7.3 strašní lagy, je to tím, že jsou hrozně přetížené servery. Servery jsou dělaný na nějakých 20 až 30 tis, 25 až 35 tisíc lidí. V průběhu eventu jsem v píku viděl nějakých 58 tisíc, což je prostě skoro dvakrát tolik, než jsou ty servery jako dělané. Takže to hrozně pinguje a hraje se s tím velmi příjemně. Stojím tady v pozici, rotáta se rozjel doleva, že spotne ten, ten vlastně jižní flank. Ovšem se na ně tady rozjela 140. Uh, takže Xerota se tady nějak se snaží ujet a díky tomu, že ta 140 má naprostý tunnel vision, najel tady do tří tanků, já tady nabíjem adrenalin, bohužel tady ta rána, říkal jsem, že když doměříte, nejde to netrefit, uh, tohle to bylo moje špatné míření, ovšem uh, enemy tanky, tady v, jako je jim úplně jedno, že tady stojím a farmím je, v oběma 140 to je úplně burst Drážím uh, dorážím tady jednu 140, -ku. Já jsem si se dá dopnout druhou, ano. Eh, nahoře tam ještě krosoval krán, který mu jsem dal ránu. A teďka nějak teda čekám. Hmm. čekám, že tamhle jako ještě budu mít nějaký rány na ty tanky vzadu. Vidíte, CRK krásně na kopuli, bez problému. e eh, je c e 40 je minula, krán na mě píkuje, takže opět rány, nějaký zadarmo. A tady je docela dobrá pozice, že já když tady budu chtít, tak můžu hrát. Přesně ten hulldown, jak jsem říkal, Uh, oni na mě, oni na mě musí vždycky mířit, oni na mě v této pozici musí vždycky mířit, já na ně v podstatě ne, tady teda nějak nechápu jak tady rána nemohla dát damage přes ten pás. Takže tady ta, ta pozice pro mě byla jako obrana, de, de, defensivní pozice úplně ideální. No, mám zatím 18 damage, uh, zatím jsem tady nějak, ještě toho moc nevymyslel, tady krásně vidět přesnost dělá. za jízdy, Kranovi jsem poslal na pixel, uh, Kran mi dal za 0 do pásu. Tady jsem ho bohužel bouncnul, ještě jsem jednu schytal a tady mě bouncelo prase. Uh, Můžu se pozastavit podívat, podívat se, kam mě bouncnul. A je to přesně vidět do toho pláště, toho díla, který dostal ten buff. Uh, takže hm, tady, mě, ten buff pravděpodobně dost podržel od týdletí rány. No, a mám tady na záda shitbarnu, takže není nic jednoduššího, než, než ho začít sesekávat. On má bohužel proti třepinovku, takže ho dál budu střílet spíš asi jenom CR-kama. Tadyhle jsem přemýšlel, jestli se stínu zvládnu dostat sem nahoru, aniž bych dostal od toho praseté. A strašně jsem to prodal, dostal jsem soustřel za nějakých 12, bylo mi 17 HP. A není to vůbec dobrý. Nicméně, máme 80 teďka tři bodů na kepu. A proto, se, proto ten kran, tady bohužel mi ta vyjel, do rány, ten kran se na mě vykašlal a jede dekepovat. To, to mě tady zachránilo, můžu si tady sfarmit do za to prase, a už to vypadá, že to kepneme, už to vypadá, a ten krán to v 99% kepů prostě dekepnul. Takže pro mě úplně ideální scénář, protože já můžu doklepnout prase a na tom kepu je ještě krán a ta I7. Takže já mám 3800 damage se 17 HP jsem se tady uh, na ještě 2000 a tím nekončíme. Uh, ještě je tady ta je 7 kterou, kterou tady zmasáme do boku a ještě tamhle ten krán, do který se mi povede uh, jedna rána. Uh, to myslím, všechno, co se mi povede, nebo možná se mi povede ten killshot na tu i7. Nepovede, ale tady mě opět bamsla i7. Uh, podíváme se kam. Podíváme se kam. Na vrchní plát, na vrchní plát, nahuloval jsem. Takže i ten vrchní plát podržel opět a tak se tam zraketoval. Je sedmičku. Takže další docela pěkná povedená hra. Mm, neukázal jsem tady úplně tak ty silní stránky, jako v té bitvě tou 140, ale byl tady vidět, uh, byl tady ukázaný armor té věže, uh, byl tady ukázan, byla, byla tady ukázaná přesnost toho děla, opět docela pěkná hra uh, s Xenonadou, přes 8000 v včetně, takže myslím si, že je docela příjemný, uh, tady efektivita střelby. Shadow dvojka naprostá mašina, kombinace fakt věže, sedmi stupňů deprese dělá přesnosti uh, mňamózus. A tím pádem se dostáváme na třetí a poslední uh, netechtrý desítkový ruský metko a to na studii T22 Medium. T22 Medium je známý tím, že nikdy nešel do shopu za goldy a byl vždycky jenom v bednách. Poprvé byl ve, uh, při vánočním eventu v roce 2018 kde ten event byl strašně drahý na peníze, pokud jste ten tank fakt chtěli. Je pravda, že pak VKP bylo, bylo mnohem dražší eventově a teďka vlastně bylo za 20 000 goldů. A 22 tím pádem nejde získat v podstatě jinak než z beden. já jsem ji dostal z beden. Mám z, toho, mám z, toho, video na YouTube, kde jsem, kde jsem dělal stream s tímhletím tankem. A ukazoval jsem tam klip, uh, kde, mi, kde mi uprostřed turnaje, doslova jsem uprostřed turnaje z Hecu kupoval nějakých dalších 13 beden a s ty poslední mi padla. Takže s uh, 25 beden celkem. A teda nelituju jediný koruny, protože tenhle ten stroj je neskutečná mašina. Z, pro mě je z těchto těch tří nejlepší, uh, a to protože je prostě nejzábavnější. Ten stroj uh, je z nich sice papírově nejhorší, má Uh, slabý dělo hmm, nemá takový DPM -ko. já tam ještě ke všemu vozím kalibrovky takže nabím 5-8 uh, gun handling je špatný, přesnost je špatná ale co na tom tanku je brutálně silný tak uh, taky prostě armor uh, ten tank má na boku šílený space armor když se podíváme takhle ze předu tak vidíme takhle tadyhle ty spá, tak tadyhle ty spáry, mezery, cokoliv uh, a tady vidíme tu vanu ten tank má pantýř takhle do Včka takhle do V. To znamená, že tady ty boky jsou brutálně naúhlované. A tady to, co vidíte, tak tady to, tak to je jenom Space Armor. Takže při správném využití, když se dobře úhlujete s tím tankem, tak ocinkáte skoro, neříkám úplně všechno, ale skoro úplně všechno. ta štika, ta štíka taky dokáže ocinkat, vana taky dokáže ocinkat. Když třeba na nějaký tank najíždíte čelně, vyglujete se, můžou vás bouncnout a úplně asi nejzákladnější a nejvíc prostě známá taktika z 22 je reverzní sidescraping, kdy vy se fakt takhle postavíte za barák, tím, že máte tu věž docela vepředu, tak to nedělá problém, postavíte se takhle za barák a ty boky jsou, ty boky jsou pro většinu dělal autobounce, když se dobře neuhlujete. To znamená, že jste prostě neprobitelný. Ta věž, věž je z těchto tří tanků nejsilnější, je tady miniaturní kopulka, která kterou za, ne, kolik jsem s tím tanke bitev, dohromady 437, mi týpek trefil jednou a to si pamatuju, a to byl ještě na streamu neskutečný snapshot, uh, nedoměřený za jízdy, jednou mi byla trefená kopulka, s velkou pené, když máte třeba nevím, padebečko, krana, něco takovýho, tak takhle kole mantletu, případně do mantletu, ale jinak, ta věš je strašně silná, uh, ten tak je docela, dost pohyblivý, má uh, maximálku 55, stejně jako 140, ale není tak obratný, má slabší motor a horší průchodnost terénem. Nepletuli se a, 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 chtěl jsem se podívat na otáčení. Ta obratnost je, ta obratnost je, já teďka zlavě nevím tu obratnost 140, ta obratnost je zhruba tak nějak mezi tou 62 a tou 140. Takže je, je to takový hybrid, Uh, je to v podstatě taková hevina, v určitých situacích taková hevina, která prostě je pohyblivá jako metko, je to strašné, strašný kladivo. Takže ukážem si tu slibovanou bitvu s 22, opět s, k, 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 kserotátou na Normandii. A tohle to bude fakt pěkná bitva, uh, kde bude ukázaný armor a, a ví, co všechno. Pokud uh, byste chtěli uh, nějak vidět víc gameplay s 22. mám tady na YouTube video přes 7000 damage, kde bylo krásně ukázaný ten armor. rozhodně doporučuju, pokud vás to zajímá. A taky záznam streamu, kde jsem hodinu hrál tenhle tank, je uh, tam nějakých prostě hodina jenom hraní s 22, tak na to se taky můžete ještě tak podívat. Uh, tak mm, tady jsem, já jsem váhal, jestli mám teknu tenhle na nahoře, nebo tady dole. Rozhodl jsem se, že se splitnem k Serdata, protože má větší depresi. tenhle tank má jenom 5 stupňů deprese, z těch tří ruských menek me to je nejmíň. takže pojedu, takže pojedu uh, sem. No, uh, Chieftain mě hnedka bouncnul, můžeme se podívat kam mě bouncnul, bouncnul mě do věže, do mantletu, uh, nemá šanci probít a tady, tady se před mnou objevilo prostě pět tanků, uh, povedlo se mi tady pěkný hečko na tu wafly a teďka tady ta Sherry se dostala do nepříjemný pozice opět. Uh, neprobíjící rána do mě. Vickers uh, missnul. ten Chief do mě probil pravděpodobně gold. Dal mi velký loura, už předtím do mě goldy, takže si musím dát pozor na vrchní plát, protože by mi mohl probít i pod úhlem. No ale už mám tady sed, 17 damage, mám tady skvělou pozici. Tady jsem střílel Blanchot. Nevím, jestli, jestli trefil. Myslím si, že, tam prošlo ještě jeden. Tyhle Blanchoty pravděpodobně neuspěly. A tam vzadu se objeví prostě PTAčko se s takovým dělem, takže já jsem tady byl vidět uh, ten špatný gun handling, ten kruh je velikánský. když doměříte, tak není zas tak velký, ale furt o dost větší, než uh, u těch druhých ruských merek. Uh, to mě bohužel nepříjemně dal do, do boku Vickers, a jsme byli, my jsme ani nebyli s Xerotátem na Discordu, my jsme prostě seděli ve stejné místnosti, tak jsme si řekli, že Xerotáta, uh, myslím si, že jsme si řekli, že pojede z toho vikrse ale uh, pak jsme tady viděli tu šedé dvojku, jak dajívuje dolů na tu pláž a rozhodli jsme se tady pomoct teda. Prohráváme, prohráváme 0-2, zatím ta bitva nevypadá vůbec dobře. Jsme na pozici, kdy máme lower ground, tady jsem ještě dostal velmi, velmi nepříjemnou, velmi nepříjemnou ránu od wafle. Takže už jsem jenom na 650 HP a mám jen 2300 damage. A už jsem to stihl takhle prodat, takže teďka už to musím hrát hodně opatrně. Xerotáta tady řval, že na něj jede to VBčko. Já jsem si tím pádem zajel sem dozadu na pasiv uh, na ten Haldown a dorazil jsem tady to EVBčko. Tím, že jsem teďka trošku víc vzadu, tak můžu reagovat uh, buď tady na to pédáčko, který teda mě tady začalo uh, s takovým dělem párat, naštěstí mi dali jenom jednu ránu, dojel jsem si pro něj. A teďka mám, opět jsem si našel pozici, kde budu mít nějakým způsobem haldown. Já se tady prostě schovám, budu koukat jenom věží, protože ten tak je hrozně nízký a uh, uvidíme, co se bude dít dál. Mám 2 killy, 3600 damage a jede na mě Vickers. Uh, padlo mi tady krásný high roll za 358 do toho vykrse a mám nabitý Vykřičník. Takže hádejte, co se nestane. Padne mi ještě Vykřičník uh, na tu wafly. Vykřičník na tom dělá je 525. Uh, takže už mám tady 4 kill, 4700 damage a jede na mě Chieftain. se teda, teda bohužel umřel, protože tam dostal předtím bomby, ale ten Chieftain to nehraje úplně dobře, teďka zakrtkoval, má paškozenou munici, zatím mi nedal ani ránu, já jemu všechny a teďka to budu hrát tak, že se k němu prostě nalepím, uh, budu nějak ho brolit. Uh, tady jsem si dal hezky ránu na trek a mm, já jsem se snažil nějak jako ukazovat bok a případně se uhlovat, nicméně náš tým ho doklepnout, takže Damage counter se zastavuje na hodnotě 5651 damage v čtyřech kilech a byla to docela opět, bohužel tady nebyl tolik ukázaný ten pancíř pokud chcete vidět jako spíš ten tank z toho armorového hlediska do, ještě budu se opakovat, doporučuju to video, ten replay, případně ten záznam streamu s tou 22 ale opět tady byla vidět dynamika toho tanku, i ten armor vlastně a celkově, jak je ten stroj tak jako strašně, strašně verzatilní a strašně jako dobrý ve většině situací. Bylo to teda Mko, válčník Heikelber 1600 base, uh, docela pěkná hra. Takže, takže tak, uh, to by byly teda replaye k těm, metkům a uh, teďka nějaký můj rant, nějaký moje zhodnocení těch tří tanků. Začnu tou 140, uh, 140 je za mě uh, nejlepší tank, no nechci říct nejlepší tank do čety, protože dvě 22 v četě jsou strašný svinstvo, ale je to prostě takový takový fakt jako, fakt takový jako, je to hodně zábavný tank, který, který, nesklame v četě, je to, dokáže být hodně vražedný, je to spíš takový tank do čety, spíš takový support, než nějaký holder a Takhle bych nějak jako asi označil 140 v dnešní metě. Šede dvojka je oproti tomu kladivo, který uh, si nehraje jako na žádný ořizávát,ko Je to mašina, kterou když postavíte do hulldownu, tak kralujete. Uh, já osobně hraju radši šede dvojku sám, protože uh, gameplay s tím tankem mám takovej, že někam najedu, postavím se a hraju to spíš sám, spíš na damage. Uh, je to z těch tří tanků pro mě rozhodně co, jako damage dealer nejlepší, pokud jako chci hrát na damage, beru už dvojku. A 22 je prostě sranda tank, který se naučíte, tak je to strašná sranda najíždět na tanky, končit bitvy s, se čtyřma tisícema nabamcováno a není to tak výjimečný. A včetně to je neskutečný býst. Takže z mýho subjektivního hlediska 22. nejlepší desítkový ruský metko, 62. druhý nejlepší desítkový metko ruský a 143. Uh, nejlepší desítkový metko. Nebyly z těch tří, dle mého nejhorší. Tak jo. Uh, já doufám, že tady ještě někdo vydržel. Už to video má 24 minut. Ale uh, tak nějak jsem cítil potřebu to video udělat právě po tom buffu, kdy těch otázek na to, jestli 140 nebo 62 nebo teďka i 22 uh, se hromadí tak moc, že teď už budu moc vždycky odkazovat jenom na tohleto video. Tak jo, já vám moc krát děkuju, teda pokud jste to video dokoukali až sem, uh, pokud vám video líbilo, rozhodně můžete ohodnotit lajkem, do komentářů mi napište, který uh, z těchto tří tanků máte vy nejradši a proč. A jelikož jste asi pravděpodobně viděli uh, video, že už nebudu streamy na Twitchi kvůli novým pravidlům, tak už na konci nebudu říkat, že v popisu videa máte odkaz na Twitch kanál, kde pravidelně streamuju, ale budu pravidelně streamovat tady na YouTube, takže budeme mít všechen content, jak videa, replaye, tak live streamy, kde živě hraju a sam s váma tady na YouTube. Takže hrozně stay tuned, pokud nemáte suba, hrozně odebírejte, ať o nic nepřijdete, mějte se a zatím samajte.